Jak to udělat, abychom zažívali více radosti, potěšení a naplnění v intimním životě? O tom bude dnešní video, zejména z pohledu ženy. Protože velmi často jsou to ženy, které cítí, že ten intimní život ještě není úplně ono. Že by to mohlo být lepší, že by to mohlo být šťavnatější, že by tam zkrátka mělo být něco víc. A já se přiznám, že když mi bylo 20 let, tak jsem se cítila podobně. A říkala jsem si, jo, tak ten sexuální život, ne, že by to bylo špatný, ale dobrý to taky úplně není. Tam přece musí být něco víc. A to mě vedlo k tomu, že jsem začala studovat, že jsem začala jezdit na kurzy, tehdy tantry, kde jsme se učili o intimitě, o vztazích, ale především jsme se učili každý sám o sobě, o svém vlastním prožívání. No a pro mě na začátku překvapivě ta cesta k objevování vlastního těla a vlastní sexuality vedla i přes léčení různých zranění na duši, které jsem v životě měla. A to byly i zranění z dětství, o kterých jsem si ani nebyla vědomá a které vedly k tomu, že jsem byla taková uzavřenější, že jsem potlačovala svoje pocity a spolu s tím, jak jsem potlačovala své pocity, tak jsem logicky potlačila i své tělo a tím pádem svou sexualitu. Tehdy mi ale tahle dynamika, která je mi dnes nad slunce jasná, zdaleka jasná nebyla. A moje cesta k objevování radosti v sexualitě vedla přes objevování sebe. A přes objevování toho, co vlastně prožívám, co cítím, co potřebuji. A byla to pro mě cesta natolik hluboká a krásná, že se postupně stala i cestou mé profese, mého poslání. A dnes je tomu už 20 let, co pomáhám ženám i mužům, nejenom v oblasti intimity a sexuality, ale v oblasti vztahů a v oblasti sebepoznání. No a co bych řekla k tomu, jak naplnit svůj intimní život větší radostí? Tak z pohledu ženy. Co je velmi důležité, ale muži poslouchejte také, protože to je zajímavé i pro muže, abyste věděli, co vlastně tu ženskou sexualitu oživuje, co tu ženskou sexualitu naplňuje a rozeznívá. Velmi důležitý prvek jsou emoce. A tohle není mnoha ženám známo a mužům to už většinou vůbec není známo. Že ženská sexualita je velmi propojená s jejich emocemi. A že když je žena uzavřená emocionálně, bývá uzavřená i sexuálně. Projevuje se to tak, že třeba nemá chuť na sex, nebo je taková vlažná, a sex je spíš mechanický. A to, že je uzavřená emocionálně, se může projevovat mnoha různými způsoby. Mimo jiné i tím, že s tou ženou zažíváte to, co je v podstatě příjemné. A to je třeba, že máte doma pohodu a klid, že se na věcech velmi snadno domluvíte, že máte takový soulad v organizaci domácnosti a v chodu toho vašeho společného života. Ale je to takové věcné a bez života, bez určité šťavnatosti, která je spojená s tím, když věci víc prožíváme. Takže někdy ten klid, který ve vztazích zažíváme, může být i na úkor, někdy vyloženě bych řekla potlačení, ale někdy takového jak kdyby sploštění emocionálního prožívání, kdy zkrátka si nechceme tolik pustit k tělu, když nás něco bolí, nechceme například prožívat smutek, když je nám z něčeho smutno, nechceme se vztekat, když nás něco naštve, a tak své emoce takzvaně potlačujeme. A čím víc je potlačíme, tím víc potlačíme i svou sexualitu. Tohle platí pro ženy i muže, ale pro ženy obzvlášť. Je to trošku jiné, ta dynamika na mužské a ženské straně. A tak tedy, pokud partnerka začne v sobě takzvaně dusit emoce, ať už vědomně nebo nevědomně, odráží se to i v intimním životě. Proto je velmi důležité,
aby žena byla v kontaktu s tím, co prožívá, aby byla v kontaktu s tím, co cítí, a pak i lépe dokázala rozpoznat, co potřebuje. To potlačování emocí velmi často vznikalo už v dětství, kdy rodiče například neměli nervy na naše pláče a vzteky, a tak nás různě vychovávali, abychom nekřičeli, abychom nebrečeli, abychom se nevztekali. A my jsme se možná v té době mohli naučit ty své emoce potlačovat. A tuhle formu zná aspoň trochu každý z nás, je to otázka různé míry a různé intenzity. Ve vztazích my ale emoce chceme. A zatímco třeba v práci je fajn asertivita, a může být, tak v intimních vztazích nechcete být jenom asertivní, nechcete být věcní, nechcete být chladní, chcete mít víc intimity, chcete mít víc propojení. A k tomu zkrátka emoce patří, protože emoce jsou základem pro intimitu. Co tohle znamená pro muže? Pro muže to znamená, že získáváš okamžitě 100 bodů, když se naučíš zacházet s tím, když je partnerka smutná anebo vzteklá. Jinak, než že odcházíš, nebo než že jí začneš něco vysvětlovat a radit. Žena v tu chvíli touží po láskyplném přijetí a to může vypadat jako obětí. Může to vypadat tak, že jenom zopakuješ, že rozumíš tomu, že měla těžký den nebo že se necítí dobře a láskyplně ji obejmeš. Pro nás ženy, co to znamená? Pro nás to znamená, pokud to ještě neumíme, naučit se dávat větší důraz tomu, jak se cítím. Protože hodně žen má návyk starat se o to, jak se cítí všichni kolem. Jak se cítí partner, jak se cítí děti a snaží se, aby se všichni kolem cítili dobře a aby věci byly udělané dobře. A už se tolik nestarají o to, aby se oni sami cítili dobře. Jestli se v tomhle modelu rozpoznáváš, tak ten krok ze začarovaného kruhu ven je o tom říct si, jak já se cítím. Ne ve smyslu, udělala jsem to dobře, ale cítím se dobře. A pokud ne, co bych potřebovala k tomu, abych se dobře cítila? Potřebuju si třeba jenom sednout a odpočinout, potřebuju na chvíli vypnout, potřebuju si zajet na výlet, potřebuju, já nevím co, vyspat se. Mně napadají samý takovéhle věci, možná proto, že tolik žen v prostoru je přetížených a jejich první přání se může třeba týkat spočinutí a odpočinku. Ale tady na to má samozřejmě každá jinou odpověď. Co je to, co potřebuju, abych se cítila dobře? A udělat z toho prioritu. A ono to znamená i změnit svůj způsob myšlení. Pokud jsi jako žena víc výkonově orientovaná na ty výsledky, aby všechno bylo správně, aby všechno bylo dobře, tak začít vědomě sledovat tenhle svůj způsob přemýšlení a postupně ho nahrazovat. A opravdu se to projeví tak, že se několikrát denně zastavíš a řekneš si, aha, cítím se dobře, jak já se cítím a co já bych potřebovala. A pro řadu žen to znamená třeba i redukovat takový ten to-do list, jo? Takový to, tohle musím, tohle musím, tohle musím. Tak já někdy ženám radím, víš co, podívej se na ten svůj seznam a vyškrtni si z toho všechno, co nemusíš úplně nezbytně. Nech tam jenom to, co je opravdu esenciální, co je naprosto důležité, nebo pro tebe to má velký význam. A podívej se na to, jak moc tenhle seznam můžeš zredukovat. Protože velká část žen opravdu trpí takovým velkým přetížením. A celou dobu mluvím o něčem jiném, než je sexualita. Jenže právě sexualita je s tímhle úzce provázaná. Žena, která je vyčerpaná. Žena, která se stále snaží, aby všechno kolem zařídila. Žena, která se snaží, aby v domácnosti to bylo hezké a aby všichni kolem se cítili dobře, tak je většinou vyhořela a už nemá kapacitu postarat se o sebe a vstoupit sama do prožitku radosti a uvolnění a potěšení. A přitom to je základ, to je vlastně to, co po nás ženách svět potřebuje. A myslím tím našeho partnera,
myslím tím naše děti, naší rodinu. To je vlastně to, co se po nás žádá. To je mnohem důležitější, než abychom měli takzvaně všechno hotové. A každý muž vám řekne, možná ne každý, ale jejich většina mužů vám řeknou, já bych byl rád, aby moje žena byla šťastná a spokojená, spíš než aby měla všechno hotovo. A velká část žen na sebe tlačí, aby měla všechno hotovo, na úkor toho, že jsou šťastné a spokojené. Tak tohle vám opravdu chci nasadit jako brouka do hlavy. Možná jako žena už si se tohle naučila, pečovat o sebe a ctít své pocity a své potřeby. Ale možná si ještě v tom koloběhu toho, že sama na sebe tlačíš, aby něco bylo hotovo. A pak je opravdu na čase si pokládat tu otázku, jak se teď cítím já a co bych potřebovala k tomu, aby mi bylo dobře. A souvisí s tím i takové pochopení, že to, že se cítím dobře, že jsem naladěná na pohodu, že jsem naladěná na radost, že jsem naladěná na lehkost, že jsem naladěná na potěšení, že to je propojené s mým ženským, téměř bych řekla posláním, že to je takový velký ženský dar, když jako žena se tohle naučím, že se naučím i v relativně náročných podmínkách vytvářet okamžiky radosti, lehkosti, potěšení. A že to je něco, co není v první řadě vázané na podmínky. A samozřejmě v životě se dějí věci a to není o tom, že bychom pořád měli běhat s úsměvem na rtech, ale to, jak se cítíme, je mnohem méně provázáno s tím, co se děje kolem nás, než s tím, jak to máme nastavené v sobě. A tady se opravdu podepisují třeba i vzorce výchovy. Jo? Třeba jste viděli svoji maminku, jak pořád běhá, je uhoněná, je strhaná, je vyčerpaná a vy si vlastně taky nedokážete sednout. Tady vám řeknu takový mini příběh a to je uvědomění ženy, která před pár týdny vyprávěla na kurzu v ženské skupině svoje vlastní uvědomění, kdy pozorovala svoje dcery, jak si hrají a oni si spolu hráli a jedna si na chvilinku sedla a lehla a po několika sekundách vstala a říkala, já jsem maminka, já nemůžu ležet, já mám hodně práce. A pro ní to bylo takové velmi drsně nastavené zrcadlo a říkala si, ach, jaký model já to vlastně předávám svým vlastním dcerám. Já jim ukazuju, že když jsou maminka, takže se nemůžou zastavit, že si nemůžou odpočinout, i když jsou unavené. A vy si teď možná říkáte, a jaký model já nastavuju pro svoje dcery, anebo co já jsem načerpala od mojí mámy, co jsem se od své mámy naučila, jaká je máma, jaká je žena, jak se má chovat. A když jsme dospělé bytosti, tak už je to o tom, abychom si řekli, tak tenhle model jsem viděla, ale to neznamená, že ho musím žít, protože jsou ještě další jiné možnosti. A tak vám i tímhle příspěvkem chci trošku rozjasnit nebo rozšířit ten pohled na váš vlastní svět a na vaše vlastní prožívání. A zdůraznit, zejména vám ženám, jak moc je důležité, abyste se každý jeden den ladili na to, že chcete procházet různé situace ve vašem životě v radosti a lehkosti. Že se chcete radovat z maličkostí, že chcete prohlubovat schopnost svého těla prožívat radost a prožívat potěšení z mnoha malých věcí, které se dějí každý den. Protože my jsme obklopeni tolika věcmi, ze kterých bychom se mohli radovat. My si můžeme užívat chuť kávy, chuť jídla, paprsky slunce, ale tak často tomu nedáváme pozornost a spíš jsme uvězněné ve své hlavě a soustředíme se na to, co máme udělat, co máme vykonat, jaké máme starosti. A přitom kolem sebe máme tolik impulzů pro zastavení, pro radost, pro výživu našeho těla i duše. A zrovna tak,
To naladění se na radost a potěšení pak můžeme přenášet i do intimního života. Protože i tam se můžeme otevřít do radosti. A tohle nebývá úplně snadné pochopit. A spíš to potřebujeme zažívat skrz tělo. A já kromě toho, že vedu kurzy pro páry a kurzy pro ženy, tak také už, teď už to bude 15 let, to dělám i výcviky masáží. Celostní smyslné masáže. A tam vidím, jak zatímco muži většinou velmi dobře dokážou naskočit do toho světa radosti a užít si dotek, tak my ženy v souvislosti s tím zažíváme mnohem víc napětí, mnohem víc stresu, mnohem víc emocí se z nás vyplavuje, když zapojíme vědomí láskyplný dotek a mnohem méně si dovolujeme potěšení. Ale vidím právě i na ženách, které když nějakou dobu praktikují, protože ten dotek, to není jenom umění, jak dotek dávat, ale je to i o tom, jak dotek přijímat a jak dovolit svému tělu, aby se otevřelo do radosti a blaženosti. A je to dovednost, kterou můžeme natrénovat. A já to i vidím na ženách, které nějakou dobu tohle trénují, praktikují, jak najednou jejich tělo rozkvete, jejich sexualita rozkvete. A oni mnohem méně jsou například v té, řekla bych, zamrzlé oběti, ve které i já jsem se kdysi nacházela. Jsem byla velmi zamrzlá a uzavřená, jako ta 20-letá dívka. A vidím mnoho žen, jak z toho modelu určité vypnutosti, zamrzlosti, ostražitosti, naladí svoje tělo na uvolnění, na radost, na potěšení. A to je kvalita, která potom prostupuje a nejenom naší sexualitu, intimitu, ale i náš každodenní život. Tak vás, ženy, chci velmi inspirovat, abyste se vědomně ladili na radost a potěšení ve svém životě. Na to, že si dáváte pozor, abyste se cítili dobře a pokud se dobře necítíte, tak se zeptali sami sebe, co můžete udělat pro to, aby vám lépe bylo. Co k tomu potřebujete? Je to odpočinek, je to horká čokoláda, je to procházka, je to, že si jdete zaplavat, je to, že se dobře vyspíte, je to a doplníte za sebe. Tak to je radost a potěšení. A radost a potěšení je i název kurzu pro ženy, který pořádám teď v Praze o víkendu. A je to poslední živý seminář, nejenom v tomto roce, ale téměř na celý další rok, protože já pak budu mít velkou pauzu v pořádání živých kurzů pro ženy. Takže ještě tenhle víkend, 10. až 11. 9. se můžete připojit se mnou a s dalšími ženami na kurz radost a potěšení v Praze. A když bych měla doporučit ještě něco, co souvisí s tématem, tak je to určitě kurz Láska je tvůj zdroj, což je online kurz pro ženy, který je zhruba na měsíc, ale je tam teďka aktuálně dokonce 5letý přístup, takže se k němu můžete vracet. Jsou tam různé meditace, praktická cvičení a je to kurz, kdy opravdu se tak jako hluboce uvolňujeme do toho, kým jsme. A aby nám v životě bylo dobře. A v neposlední řadě s tématem je taky velmi úzce provázaný i přepis limbického otisku, který vysíláme 11.9. od 5 hodin odpoledne jako živé vysílání, pouze v přímém přenosu, bez záznamu. Takže tohle všechno jsou zdroje, které vám můžou pomoct k tomu, abyste odložili to, co je ve vašem životě zbytečná zátěž, abyste se víc naladili na to, jak krásný a bohatý váš život je a může být. A pokud vás to zajímá, najdete další zdroje na denisapalečková.cz. Mluvila jsem o radost a potěšení, láska je tvůj zdroj a přepis limbického otisku. A i kdybychom se neviděli na žádném z těch kurzů, tak věřím, že ta slova, která jste ode mě slyšeli, vás teď inspirují a vy se každý den budete sebe ptát, jak se teď cítím? A z čeho bych se mohla radovat? A co potřebuji k tomu, abych se dokázala radovat a uvolnit zkrátka teď? Jo? Bez toho, aby bylo naplněno spousta složitých podmínek
ale z toho, co je snadno dostupné. A budu i ráda, když se podělíte o svou zkušenost a přinesete svoji inspiraci, co vám pomáhá, abyste se cítili dobře. A nebo cokoliv dalšího, co vás napadne. Mějte se moc krásně a já se budu těšit opět na viděnou.